Dobrý den, příznivci integrací a automatizací. Zdraví vás Zdeněk za Bubble Development. Dneska jsem si pro vás připravil něco velmi zajímavého. Něco, co i my v rámci obchodu sami využíváme a šetří nám to opravdu spoustu času. Není to žádná umělá inteligence, ale dobře nastavená automatizace pro odesílání a sledování nabídek. Odeslání nabídky předchází její vytvoření a i to se dá v Rainetu do velké míry automatizovat. CRM má pro tyto potřeby funkci vlastních tiskových šablon, které mohou obsahovat kromě různých proměnných i podmínky, cykly a numerické operace. Detailní ukázku práce s vlastními šablonami v Rainetu uvidíte v jednom z následujících videí. Řekněme tedy, že máme PDF s nabídkou a chceme ho odeslat klientovi. Můžeme použít nativní odesílač e-mailů v Rainetu, ten ale není napojený na váš mail server, takže zpráva odejde klientovi z adresy noreply@rainet.cz a to není moc praktické. Častěji využívanou funkcí je tedy e-mailová asistentka, což je speciální adresa, která se vkládá do skryté kopie při odesílání e-mailů a která zajistí, že se odchozí e-mail propíše do Rainetu a uloží se ke klientovi do historie. Párování na klienta probíhá pomocí e-mailové adresy příjemce, takže pokud se e-mailová adresa v CRM nenachází, založí se k e-mailu lead. Ten je pak potřeba zpracovat, tedy převést na klienta nebo klienta a kontaktní osobu. Další možností je custom integrace na vlastní mail server přes platformu Make. V ní je možné vytvořit plně automatizovaný obchodní proces, který obchodníkům pomáhá udržet si přehled o stavu nabídek. Používá se k tomu často jedna e-mailová adresa, například obchod@vašedoména.cz, s tím, že v každém odeslaném e-mailu je patička konkrétního obchodníka. Když klient na e-mail odpovídá, nastaví se mu automaticky do odpovědi adresa obchodníka, od kterého e-mail přišel. Tento způsob odesílání nabídek je využitelný tam, kde se často opakují určitá schémata a text e-mailu je možné složit ze šablony s využitím různých proměnných. První typickou proměnou je oslovení, které pokud nechcete psát ručně, dá se automaticky získat přes službu skloňování-men.cz. Pro mě důležitou proměnou, na kterou jsem zvyklý se v e-mailech odkazovat, je kontext. To znamená, jestli nabídku odesílám na základě předchozího online meetingu, schůzky nebo jen telefonátu. Myslím, že je to drobnost, která dodává e-mailu společně s oslovením potřebnou autenticitu. Při odesílání e-mailu mohou být spuštěny různé validace, například na existenci přílohy v nabídce nebo existenci e-mailové adresy u kontaktní osoby. Samotná nabídka může být v e-mailu umístěna jako příloha nebo jako odkaz ke stažení. Forma odkazu nám dává možnost sledovat, kdy došlo k prvnímu stažení nabídky umístěné v CRM. Obchodník tedy dostane notifikaci v okamžiku, kdy se klient nabídkou zabývá. Pokud klient na nabídku nereaguje, je vhodné se mu po určité době připomenout. My toto připomenutí posíláme až po 14 dnech a na konci e-mailu bezelstně přiznáváme, že se jedná o automatismus. Pokud klient nereaguje ani na připomenutí, posíláme stejným způsobem prosbu o feedback. V něm žádáme klienta, aby si vybral jednu z možností, která nejvíce odpovídá jeho situaci. Zvolená možnost se automaticky propíše zpět do CRM a my pak můžeme vyhodnocovat, co se nám nepovedlo. Často to ale bývá okamžik, kdy klient teprve zareaguje na nabídku, protože si uvědomí, že toto je poslední výzva a další proaktivita z naší strany už nepřijde. Pokud klient ani na tento e-mail nereaguje, po týdnu je automaticky obchodní případ uzavřen prohrou. Všechny typy následných e-mailů je možné odesílat manuálně, na stisknutí tlačítka nebo automaticky při uplynutí stanovené lhůty. Všechny scénáře fungují komplementárně a v celku tvoří plně automatizovaný obchodní proces. Možná to v mém hlase neslyšíte, ale jsem z toho nadšenější víc než učitel angličtiny z Brna a věřím, že to může pomoct i vám. Princip automatizace je samozřejmě aplikovatelný i na další, často se opakující úkony, jako je například odesílání náhledu smlouvy a podobně. Bubble Development je implementační a integrační partner Rainetu a Make. Dodáváme CRM řešení na klíč pro malé firmy i enterprise zákazníky. Je totiž rozdíl mezi mít CRM a správně používat CRM. Jestli vás toto video zaujalo, tak nám napište nebo zavolejte. Rádi vše ukážeme, vysvětlíme a přizpůsobíme individuálním potřebám.
Díky za pozornost a u dalšího videa se na vás budu těšit znovu já, Zdeněk za Bubble Development.